Dobrý den. Jsem vaše nová učitelka. Jak už jistě víte, jmenuji se Dona Margarida. Napíši vám to na tabuli, abyste si to zapamatovali. A teď bych se s vámi ráda seznámila. Není mezi vámi někdo, kdo se jmenuje Mesiáš? Ne. A Ježíš? Také ne. A Duch Svatý? Je tu někdo, kdo se jmenuje Duch Svatý? Nikdo? Jímle. Mně se zdá, že ta tabule stojí příliš stranou, nebo vy tam vzadu vidíte? Je skutečně bezpodmínečně nutné, abyste všichni viděli na tabuli. Vy všichni jste tu proto, že vás k tomu vaši rodiče donutili. Je to pravda? Všichni jsou zde z donucení, ať chtějí nebo ne. A tak toto musí mít nějaký důvod. Dona Margarida vám ho i hned vysvětlí. Ten důvod, který vám chci říci, ach, proč tu vlastně všichni jste, aniž se vás kdo ptal, tak ten důvod je prostý. Protože škola je váš druhý domov. Nebo chtěl se snad někdo z vás narodit? Ptal se vás snad někdo, jestli se chcete narodit? A se školou je to přesně totéž. Musíte se prostě smířit s tím, že škola je váš druhý domov. A vy musíte platit, abyste sem vůbec mohli vstoupit. A přitom tu můžete dělat jenom to, co určí pan ředitel, nebo co řeknu já. A jen tak se odtud nedostanete. Jen když Dona Margarida dovolí. Ale já k vám nechci být tvrdá. Tresty, které Dona Margarida ukládá, jsou pro vaše dobro. Pro Donu Margaridu je zdařilá taková hodina, ve které panuje atmosféra porozumění. Taková úcta a láska mezi učitelkou a žákem. Taková atmosféra něhy a pospolitosti, jako každý z vás nacházíte v lůně své rodiny. A co musíte nyní udělat, abyste si to zapamatovali a byli za to vděční? Které ctnosti musíte pěstovat? Poslušnost. Poslušnost je králem lidských vlastností. V jedné povídce pro děti je skutečně krásný verš, který se musíte naučit. A zní takto. Nejkrásnější dětská cnost je úplná poslušnost. To se musíte naučit. Jste tady proto, abyste se učili. Platíte za to, abyste se učili? To znamená, že nevíte nic. Slyšíte? Nic. Jsem vaše učitelka, Dona Margarida. Dnes si probereme biologii. Jen si nemyslete, že začne sexuální výchov. Že vám budu vštěpovat fakta o životě a sama sebe zesměšňovat. Ani nápad. Já vím, že o tom nic nevíte a ani nemůžete vědět. Naučíte se to později na ulici nebo od své matky. To, co vám Dona Margarida vštípí, je přesně pro děti, jako jste vy. Budu vám vštěpovat biologii s velkým B. Existují tři velké zásady biologie. Lépe řečeno, existuje velký začátek, prostředek různé délky a tlustý konec. O začátku už jsem se zmínil. Všichni jste se narodili. Horší však je, že jste byli zrozeni, aniž se vás kdo ptá. A ještě méně víte, proč jste byli zrozeni. Nevíte vlastně vůbec nic. A přitom v jednom kuse myslíte na prasečiny.
Druhý princip, to je prostředek. A ten žijete právě teď. Je to domácí život každého z vás, s mamičkou a tatíčkem. Je to také váš druhý domov, škola. Je to i vaše učitelka Dona Margarida. Je to všechno dobré a krásné na tomto světě. Třetí princip je nejdůležitější. Je to konec biologie. Jako dobrá učitelka vám prozradím něco, co jako děti ještě nemůžete vědět. Co ale musíte vědět. Všichni zemřete. Všichni bez výjimky. Až budeme mít portugalštinu, napíšete slohový úkol, ve kterém každý z vás popíše svůj pohřeb. Ale samostatně. Dona Margarida nedovolí dva stejné pohřeby v jedné třídě. Je vám se. To je biologie. Teď to víte. Vy byste samozřejmě chtěli znát životní fakta ze třetího ročníku gymnázia. Zajímají vás jen prasečinky. Chtěli byste vidět, jak se Dona Margarida spléká do náha? Co by tomu řekl ředitel? Dona Margarida k vám nechce být tvrdá. Dona Margarida vás chce připravit pro život. Aby každý z vás, až opustí školu, lépe zdolával potíže, které přijdou. A oni přijdou. Ty se nedají nahradit třemi velkými principy biologie, drazičáci. Ale existuje ještě něco horšího. Ku příkladu, historie. Víte, co to je velký princip historie? Každý chce každému poroučet. Tak jako Dona Margarida poroučí vám. Vy se nemáte vůbec zaplacit. Vy tady nemáte vůbec co chtít. Uděláte to, co Dona Margarida chce, tehdy, když to Dona Margarida chce. A ještě za to platíte. A právě tak je to v historii. Všichni chtějí být Donou Margaridou. Napíši vám to na tabuli, abyste si to zapamatovali. Všichni chtějí být Donou Margaridou. Tak. Ať vás ani nenapadne, že byste si na mě mohli stěžovat u ředitele. Pamatujte si, že ředitel je na straně Dony Margaridy. Dona Margarida zde zastupuje ředitele. Dona Margarida je svým způsobem ředitel. Vy si nemáte co hlásit. Vy si myslíte, že když existuje zvonek, který zacinká, že vás nechá odejít? No to se mýlíte. Já vás mohu nechat po škole. Celou třídu mohu nechat po škole. Celé třídě mohu nechat dát obsah 5000krát. Všichni chtějí být Donou Margaridou. Nechám vás opisovat celou noc. Ale jak vám nechci být tvrdá? Tresty, které Dona Margarida ukládá, jsou pro vaše dobro. Musíte se smířit s tím, že život se s nikým nemazlí. Často si myslíte, že to nejhorší teprve máte za sebou. Ale to se mýlíte. To nejhorší vždycky teprve přijde. To je onen princip biologie. Jednou budete všichni pohřbeni. Jeden po druhém. To je základní pravda, kterou by vás měli v základní škole naučit. Ne na gymnáziu. Na gymnáziu přijde do čista něco jiného. Přijde puberta. Chlapečkové začnou na sebe víc držet a vzrušovat malá děvčátka. Od této chvíle až do konce života budete myslet jenom na prasečinky. V jednom kuse. Od rána do večera. Ale
se bude dít ve třídě do vy, pane Karejdy. Zaprněci. Víte, co jsou to mikroby? Ani to nevíte. To je také biologie. Jsou to potvůrky, které zabíjí lidi. Každý to ví, ale nikdo nic nevidí. Ani Dona Margarida neviděla jednoho jediného mikroba. A přece jsou jich miliony. A denně zabíjejí tisíce lidí. Každý to ví a nikdo nic nevidí. Vy ku příkladu nevidíte alespoň nic. Kdybyste totiž viděli, tak byste nemuseli dělat to, co já chci, a ještě za to platit. Dřeváci, mluvím a vy věříte. Ten doporučím, jsem tu já. Dnes se neobejdeme bez techniky. Dona Margarida nezačíná žádnou činnost bez detailních a kompletních znalostí. Dona Margarida volí, aktuje a determinuje. Dona Margarida nemůže být překvapena nebo ji předvídá. Je třeba vědět. Přece se nebudeme teď v 21. století zříkat možnosti vědět. Tisíce let učení. Tisíce let obětí. Tisíce let kultury. A proč to všechno? Dona Margarida na to našla odpověď. Aby se vědělo. Tak je to. Aby se vědělo. A jak to přijde, že věci jsou takové? Chcete vědět, jaké jsou ty věci? Ty věci jsou velké, obrovské, úzké, těžké, čtyřhrané, zcvrklé, pokecané. Jsou zaostalé, jsou bité, jsou červené jako krev. To všechno jsou věci. Adjektiva. O tom nelze pochybovat. A chcete vědět, jakým způsobem věci spolu existují a co jsou? To také není žádný problém. Způsob, forma a trik existence věcí je adverbium. Věci jsou dosti zjevně, nenadále, věčně, zázračně, strašně, zoufale, neminutelně, naštěstí. To všechno je teď věcí. Všechny věci mají stejný způsob existence. To je nepochybné. A chcete vědět, co věci dělají? Chcete? To, co věci a lidé spolu dělají, je sloveso. Nikdo nikdy nic neudělal, aby to nebylo sloveso. Je to sloveso čekat a dělat. Znát se, trpět, dávat. Vidět, jíst, spát. A sloveso lízat a kakat. A sloveso uchopit a pochopit. A sloveso bát se, hrát si, naslouchat. Sloveso strkat, šukat, vzít, žít, plakat, zvracet. Sloveso milovat a sloveso uzdravovat. Sloveso udeřovat. Sloveso ujadřovat. Sloveso vrátit se. Zranit se, stárnout, blánout, vadnout, sloveso odejít, sloveso snít. To všechno je sloveso. Jak to? Nebo jak to přijde? Že se dělají věci. Věci a lidé spolu nedělají nic jiného než sloveso, ale víte, kdo dělá sloveso? Kdo způsobuje adverbia? A kdo má adjektivum? Substantiva. Substantiva jsou všechno. Tajemství všech věcí je odhaleno. Odhalila je Dona Margarida úplně všechno. Ale už zvonilo. Teď jděte hezky domů a přemýšlejte nad tím, co jste dnes slyšeli. Dona Margarida vás tu bude zítra očekávat, protože vás má mnoho věcí naučit. Tak teď jděte hezky domů a nezapomeňte na slova Dony.